Zdravím všechny čtenáře a v tuhle chvíli i diváky Zlínského nočníku. Připravili jsme si pro vás první video inspektorů, ve kterém se podíváme na oblíbenou pochutinu, a sice arašídové křupky. Všichni je určitě znáte, já sám jsem ani netušil, že se jich dělá 14 druhů. A my se podíváme na to, jestli sedí váhy, kolik je tam skutečně arašídů a hlavně zhodnotíme, jak chutnají a jakou mají konzistenci. Blíží se nám Silvestr, takže téma je to aktuální. Tak nejdřív se podíváme na to, kolik váží. Tak, podíváme se na váhu. Zkusíme nejdřív tady tyhle peanut flips. Mají mít 150 gramů podle informace na obalu. Je tam 152, takže to sedí. Křupky jsme převážili, zjistili jsme, že balení sedí, většinou je tam pár gramů navíc, takže po této stránce je to v pořádku. Teď se pustíme do ochutnávání, takže dobrou chuť. Křupky jsme si vyndali ze sáčku, vidíte, že vypadají každá trošku jinak. Tohle jsou klasické malé křupky, tady větší. Ačkoliv nejsou arašídové, přibrali jsme jako zajímavost tyhle ty z příchutí wasabi kvůli ty barvě. A teď se pustím do hodnocení chuti, připravil jsem si sklenku vody, abych mohl ty chuti oddělovat. Tak, začneme křupkama, které vyrábí Kanto. Nejsou špatné, jsou tam cítit ty arašídy, slané jsou přiměřeně, myslím, že nic proti nim. Teď klasické křupky od Sekala, které nezměnily design už nejméně 30 let. Jsou o něco menší, ale nejsou tak suché. Myslím, že chuťově tam docela vyniká ta chuť těch arašídů, takže jsou určitě hodně dobré. Teď jsou to křupky Delta, arašídové, a ty jsou v podstatě bez chuti. Taky dost křupově vidět, že jsou hodně nafoukané vzduchem. A chuťově s prvníma dvěma nedají se rovnat. Teď tady máme křupky Klasik, které jsme koupili v jednotě. Já mám pocit, že to jsou stejné křupky, jako ty, co jsem měl teď. Podívám se na výrobce. Je to výrobce Delta. Pak tady jsou křupky Salty, arašídové. Tyhle ty křupky už jsme tady měli, to je zase výrobce Delta. Obal mi to potvrdí, takže Delta prostě křupky neumí. Pak tady máme Albert Quality křupky. Mám takový podezření, že to máme znova křupky Delta. Samozřejmě, že ano. Čili to už jsou pátý křupky, které dělá Delta. Všechny úplně stejné, mění se jenom obal a cena pochopitelně. Chuť zůstává pořád stejně nevýrazná. Nakonec jsem si nechal ty zelené šílené křupky wasabi. No, cítit jsou velice podivně. No, při nejmenším jsou opravdu ostré. Pokud to má někdo rád, proč ne, mě to nic neříká. Nejlepší křupky chuťově, nejlíp vycházejí tady tyhle ty křupky Kanto. Ty se dají určitě jíst. A klasické, naprosto nejlevnější křupky od Sekala vycházejí úplně nejlíp. Takže to jsme si posvítili na křupky. Rozhodně to ale není potravina pro každodenní konzumaci. Při nějaké té oslavě se to ovšem snese a pamatujte, že exkluzivní obal ani vysoká cena neznamenají špičkovou kvalitu. Každopádně věc je to hodně slaná, hodně tučná, takže rozhodně s mírou. Já vám přeju dobrou chuť a uvidíme se u příštích inspektorů. Zlínský nočník. Místo pro